Když se Jindra Láznička vyučil pekařem, jel za svým otcem do Pelgřimova, který tam byl městským kapelníkem. Byliž tovaryšem. dovedliž ráno stávat bez buzení a obrácený životní řád pekařů mu nedělal potíží. Proto mu také nebylo za těžko ponocovat pro ochotnické představení. Ale neměl to tak lehké jako ostatní ochotníci. Mohli se po zkoušce vyspat. On musel mnohdy ze zkoušky rovnou do práce, protože zkoušky ochotníků trvají velmi dlouho do noci. Ochotnické jeviště však nebylo jeho prvním místem hereckého vystoupení, hráli jako malý chlapec a to za zajímavých okolností. Pan učitel inscenoval s dětmi páté třídy Bárova Jana Cimburu. Aby mu rodiče nevytýkali, že některému žáku se dává přednost, učitel se rozhodl pro moudrost náhody, vylosoval, kdo má hrát hlavní roli. Potom losoval o druhé, o třetí a tímto způsobem obsadil celou zpěvohru. Tento způsob byl sice přijatelný u oficiálních divadel, nicméně by to byl zajímavý pokus obsadit jednou klasickou tragédii podle losování. Když do Pelhřimova přijela česká činohra ředitele Lachmana, bylo zapotřebí ochotníků na obsazení malých rolí. Jindr Láznička hrál s největším nadšením a již se cítil být připoután k divadlu. Společnost odjela do hlavy, odkud mu ředitel Lachman telefonoval. Bez velké lítosti opustil láznička poctivé řemeslo pekařské, aby se věnoval divadlu. Rozhodnut hrát je stejně poctivě. V pekařské dílně vyráběl chléb pro každého. Kočující divadlo je duševním chlebem. Bez něhož si i po příchodu filmu není možné představit život venkovského člověka. U Lachmana pobyl dva roky. Potom přešel k řediteli Rudolfu Kautskému do Budějovic, který mu dával možnost účinkovat v činohře i operetě ačkoliv byl angažován jako tenorista v operním sboru, potom byl u ředitele Drašara v Olomouci, kde hrál v opeře jako tenor bufo. Praha poznala Jindru Lázničku ve Smíchovské aréně, kde hrál nejdříve v Bajadéře, aby ji pak na dva roky opustil a znovu se odebral do Olomouce. Potom se trval u operety na Smíchově plných sedm let. Hrál groteskní komiky, kteří po jednou z ničeho nic začali zpívat sentimentální písničky. Další dva roky byl bez angažmá. Založil s fandou Mrázkem kabaret u modrého velblouda, v němž oba nechali všecky své peníze. Naštěstí objevil kapelník Šmíd sílu jeho hlasu a tak se Láznička živil naspíváváním na desky. Jeho snímku bylo tolik, že se raději rozhodl roznožit své jméno o několik nových pojmů. Spíval pod svým jménem jako Jaroslav Malík, Pražák, Strašnický, Jidra a ještě několik jiných pánů, na jejichž jména se již ani nepamatoval. Kromě toho účinkoval v rádiu a v různých kabaretech. Když se organizovala malá opereta, vzpomněli si i na lázničku. Měl v ní úspěchy jako lirický i komický tenorista. Pobyl si ve Vinohradské zpěvohře a v Uranii, kde Hilbert Vábra řídil lidovou operu. Láznička v ní opět zpíval komické party jako Vaška v prodané nevěstě. Jeho poslední štací před novým divadlem bylo Švandovo divadlo. Byla to poslední fáze režimu paní Švandové. Potom paní Švandová byla spolumajitelkou nešťastně vedeného nového divadla, kde hrál i Láznička. Toto divadlo bylo předurčeno k zániku, dokud se tam nenastěhoval Oldřich Nový a nevzali do ruky, ale z jiného konce. Oldřich Nový začal hrát v Praze nezvyklou formu lehkého divadla v domě, o něm se říkalo, že tam chcípl pes. Trvalo mu dlouho, než si obecenstvo uvědomilo, že dělá divadlo docela jinak než jeho předchůdci a než si je oblíbilo. Ze starého ansámblu si ponechal jen Mary Grosovou a Lázničku. Láznička hrál i lidické úlohy, které se novému vůbec nelíbily. Vytvořil pro něho obor, kde teprve Láznička mohl ukázat sílu svého hereckého projevu. Jeho postavičky z repertoáru hudební komedie jsou nezapomenutelné. Dovedle odstínit nejjemnější charakteristikou, náznakem, kterého je nutno užívat na tak malém jevišti. A obdařili všecky hřejivostí komika, který kromě všech ostatních hereckých vlastností má spoustu lidského citu. Byl rostomilým mladým bohémem v komedii Štěstí do domu, starým radou v okouzlující slečně, bezvadným kavárníkem v kavárničce, klasickým loriotem v mamzelný tuš. Jako sluha v komedii Zaplaťte slečno dovedl spojit veselý šarm s komornickou upjatostí. Nejlepšími snad byly jeho úlohy z na zámku, v němž krejčík Patapon byl krejčíkem z masa a krve. A ve Veselohře Moje sestra a já, kde krachující Švec dával vzpomenout na nejskvělejší kreace tohoto druhu. Nejen u nás, ale i na všech světových jevištích. Jindra Láznička ukázal však nejvíce v komedii Král s deštníkem, což byla sice titulní úloha, ale tento pán, již tolikrát stělesněný ve filmu i na divadle, se v komedii objevil jen na malou chvíli. Láznička bylo všem se svou malou postavou a v komické masce neskonale směšný. Stačila však pouhá tři slova a smích obecenstva stichl. Dívalo se s úžasem na tohoto malého komika, který se rázem změnil v herce velkého nadání, který pod úmyslně směšnou maskou říká věci předepsané jinak lidem s velkou postavou a vážnou tváří. Láznička v oné roli dokázal nesmyslnost předsudku, že herec musí hrát velké role, aby ukázal svou znamenitost. Zahrál si s obecenstvem na schovávanou. Byla to tak trochu herecká akrobacie. Něco takového si může dovolit jen herec s velkým darem charakteristiky. Bez něho nelze divadlo z tohoto druhu, jako je nové divadlo, si vůbec dobře představit. Totež, co dokázal na malém mivišti divadelka uprostřed Prahy, dokázal i ve filmu. Jindra Láznička byl z herců, o nich se říká ustálenou frází, že se objeví. Ano, objeví se a jeho chvíle je mistrným výstupem. V němž sice nezakrývá ostatních, ale v něm se stačí rozehrát na celé kolo. Lázničkovi stačí jen několik málo metrů, aby ukázal, jakým je hercem. V Janě Kosinové si plete mladého autora s panem Moliérem, kdo by zapomněl na jeho rozkošný výstup. V katakombách hrál kancelářského sluhu Baltazara a v dívce v modrém solicitátora Houžvičku. Ve veselohře poznej svého muže, Mu byla svěřena větší úloha zahradníka Josefa. Jeho hra byla poctivá jako vonící chléb. Něco z jeho dřívějšího zaměstnání v něm evidentně zůstalo. Opravdovost a šetrnost. Láznička šetří výrazem. To je nejlepší komika, když cítíme, že by ze sebe herec dovedl vydat ještě více, ale že stále střeží míru vkusu. Jeho komika nemá ani stín klaunství. Je vysloveně herecká. Řekněme, že mu stačilo málo, aby se ve filmu rozehrál.